tohle jsem já, Kuba. Vždycky jsem chtěl podniknout nějakou delší cestu pěšky. Můj kamarád Vojta byl ochotný se mnou jít a tak jsme plánovali. Původně jsme chtěli jít na poutní cestu z Blaníku na Říp, ale kvůli času jsme museli na poslední chvíli plán předělat. V dubnu jsme si dali tréninkový vandr po Českém středohoří a v červenci začala naše zatím nejdelší cesta pěšky z Havlíčkova Brodu do Rakouska. Přidal se k nám i můj brácha David. Vojtovi se ale bohužel něco přihodilo. Vojto, který s námi má ještě jít, se udělal nějak blbě, nějaký úžek dostane, takže se k nám asi připojí zítra, nebo pokud mu bude dobře, tak už dneska večer. Takže uvidíme. My se teďka jdem nakoupit do Kauflandu nějaký zásoby, asi jenom na dnešek. A když tak pak dokoupíme. Takže už máme nakoupíno. Na Davida jsem tam chvíli čekal, pak si to ukážem. Takže, co se teďka uděláme, Davide? Haulík! Ukážeme vám nějaký nákup, co jsme nakoupili. Jo, teď jo. Okay. Takže no, my to jdeme asi vybalit. A pak si to ukážem. David mě nějak strašil, že toho nakoupil hrozně moc. I když možná půjde den, ale nakoupil si toho tak na týden, možná víc. Já toho tolik nemám, tak se podíváme. Začne třeba David. Tak začneme haulem, takže jako je první. Účtenka. Je účtenka. Jako první. 167,60, to znamená 68 korun. Takže jako první prostě nějaká voda tady s citronem, že jo. Pak tady mám ještě jednu úplně jako obyčejnou prostě vodu, pak tady sýr. Co ti rosteč? Pak samozřejmě salám šunkový, to byl nejlepší kauf, co jsem udělal. Pak samozřejmě celý chleba, protože to nebyly čtvrtky, tak jsem vzal celý. Samozřejmě, co bychom na ten chleba ještě dávali, tak nebaví nás jenom šunka a sýr, tak jsem vzal nějakou tvarohovou pomazánku s česnekem. Asi 15 korun, myslím. A já ty čtyři věci tam. Tak samozřejmě nějaký sušenky, abych tady cípl. Tak po večerech si ještě můžeme dát tucky, že jo? Jasný, je to lehký, tak to beru. Tak a potom jsem si vzal ještě takhle salátek. Tak mám ještě papriku, že jo? Ježimarie, kurva. 8,70 korun. Prostě pohoda. A k tomu, že jo, co se asi tak hodí k paprice a tomu, že? A masu a všemu tomu to. Tortily, co je to super. Můžete na tu hromadu. Ještě tady mám jednu vodu, kterou jsem si koupil. To bych si ukazal. Jo. Tak a teď se jdeme. Tak to byl můj haul. Povídej. Takže, já to mám trošku levnější, 126,20. A máš to málo. A mám to docela málo, ne? Takže samozřejmě voda. Hanácká kyselka, nevím, byla docela levná, kolik. Já jsem tam viděl, to stalo asi taky desítku, myslím. No, 10. Jo, jasný. 9,90. Pak samozřejmě nějaký paštiky. Námorová bábka. Ty jsi koupil to, brumík, já jsem taky na ním přišel, byl drahý. Říkáme ten brumík, ten je asi za 70, to je pěkně drahý, ale jakože zase velký, že jo? No je, no. To moc teda fakt. A pak 4 rohlíky, no. Já vím, já jsem trošku chabej oproti Davidu. Teda nemáš, když se dají kouknu, tak tam ponovno tady mě vidět a tady úplně jaká hromada prostě. No jo. Ještě tady je voda jedna. Ale drž hubu. No tak. Myslím, že docela dobrý, no. Ta, já to zase budu dělat tak, že si to budu kupovat postupně. Ale víc jsem dlenu, protože proč si toho kupoval tolik, když tady bude asi den. Dva, tři, no, tak možná teda, celou dobu. Tak my to jdem pobalit a asi vyrazíme, co? Asi jo. Tak máme zbaleno a jdem teďka do toho trošku šlápnout. David se v tom obchodě trošku zdržel, byla tam fronta, já jsem na něj čekal, tak vyrážíme. Když jsme se konečně dostali za Brod, naskytl se nám na něj krásný výhled.
venku. Tady to má parádu. A já jsem si dal, kde je ten... A jdem si to dám. Tak a pak můžeš jíst čokoládu v létě. Byl tam takhle, jednou jsem se trošku napil a... Tamhle v dálce tady je Lipnice. Tam nejdem. Jdeme ke kapličce, kde se hrem. David si dá nějakou tortilu nebo co. Já si dám asi rohlík s paštikou, klasicky. Jak Vojt. Ještě kousek ke kapličce, kde si dáme obě. Jej, jsme sem dorazili a jdeme se nažrat. Tortila. Skal kaplička. Jo jo. Hodně v pohodě. Jdeme žrát. Takže žerem. Já mám tady rohlík s paštikou. Já mám trošku větší luxus. David se dává tortilu. Už jednou měl, já jsem taky už jednou rohlík, ne? Víte, kolik toho má? A je tady hrozný hrnků. Asi protože tamhle tam je taková studa s tam kulturem. Psali tam něco, že je pitná, ale nevím to úplně tak, nevím, jestli si natočím a pitím na se nebo pláchnem. Tak je chutná voda ze studánky. Magnifique. Co dělá takhle a to jedu. Máme za sebou asi 13 kiláků. Takže půjdem tak jako do těch, až půjdem tak 30, nevím. Tak asi někde to zakempíme. Ještě někde se po cestě vykoupem. Měly by tam být nějaký rybníky, tak z hůru na cestu. Jablíčka, ještě nezralý. Jdeme do té vesnice Úsilí. Pak přejdem dálnici. Pak kolem Větrnýho Jeníkova. Teďka si bude slyšet, jak nafoukalo. To teďka trošku počasí vypadá, že možná bude pršet. Jejda. To je mega pěkný. Ale jít se tam asi nedám. Má to někdo vlastně. No právě. Tak jsme zjistili, že se sem dá jít. Mega pěkný kostel. Velký roztomilej. Krásně opravený. Nádhera. Vojtu, ne asi. Vojtovi by se taky mega líbil. Škoda, tu není. Zítra se přijde, možná už to čekat. Na tři jedna asi. Tohle se možná líbilo i Radimovi. Zřícení na kaple andělů strážných. Jdem se tam podívat. Davidovi se tam nechce. Ale mě to zajímá. Když tady byl Vojto, tak se
rozvážný o nějaký historii, on to má rád. Zajímavý místo. Něco jsem se asi ženu. Doufám, že nebudu muset vytahovat pláštěnky, protože mám asi někde skoro ve spod. Je tady vystužený těma trávama. Tak to nepadá moc. Ale jako držím to. Doufám, že to s tím deštěm nebude tak prudký. A tady nějaký obraz. Jsi čert. Malinko začalo pršet, ale se to nebude tak hrozný, tak jsme se tady na chvíli sedli do přístřešku. Ale tam už to vypadá celkem v pohodě. Ale chvíli počkáme. Čije, jsem mít bavl pod pláštěnkou. Přestává trošku pršet, ale jdeme přecházet dálnici. Zažili jsme trošku bouřku, je to vidět i na Davidových zasech a pláštěnky zachránili. Končeno. A teďka budeme u rybníku jednoho, nevím, jestli se budeme vykoupat, ale když tak tam pak bude ještě jeden, takže uvidíme. Jo, tam nejdem. Můžeme přespat u Vojty na chatě, ale jdeme. Právě vycházíme k dalšímu rybníku. Žonky látky, říkal. No, nevím. Jakmile už, no prostě pomalu už si začneme hledat místo ke spánku. Aha. Já nevím, že tady vede turistická značka. Že tady je totiž jako sakra vstupný lidi. Ale vedle je turistická značka, takže na to. Už směřujeme na naše nějaký spací místo. Musíme ho teprve najít. Ale máme něco možná vytipovaného, takže uvidíme. A tady to taky, když tak vypadá úplně zle. Akorát docela úsestný, takže... No, to bychom už uvidíme. Možná jsme něco našli, ale... Nevíme, jestli tady je to někdo je, nebo není. Asi není, ale vypadá to docela... Ne, ale... Co?
nevím, tak jak chceš. Se jim kouknout ještě z druhé strany, ale tohle nevypadá tak špatně, ale myslím se, že ano, je to ani spomně se tak vypadalo to tam docela. Třeba bylo tam takový nově naseťkaný jako piliny a dřevo, takže asi tam někdo, nevím, jestli tam třeba někdo nepřijede, že jo, mohl by nás vynat, takže asi se jdem podívat ještě dál. Nedáme místo aspoň. Ale to je v pohodě. A tamhle vidím, tam to vypadá dobře. A louka, tam není ohradník. No, kdyby to taky šlo. Tak na louce nebo vlastně? Jak chceš. Tak asi tady bych to... Co tam má včely? No, to jsou balíky. Tady nikdo nebude, ne? No, asi ne. Ano, v tom asi jako... Asi tady, ne? Takže, jdeme najít klacky, za který napneme plachtu. Kaš. To je nějaký rovný hlavně. Tyhle moc rovně nevypadají. Tak můžeme si udělat room tour. Tady máme spacák, my se ještě rozbalíme, karimatku rozbalíme, David se dělává karimatku, tady má taky spacák. Všechno oba máme stejný. Tady si dáme nějaký žrádlo. Pršet na nás nebude. Oh shit. Co na prši? Trošku. Bara jsem na to, ale můžu.
jsem docela rád, nevím jak ty, že jsme poslední. Teďka malinko už přestává pršet, ale koukejte tamhle ty proudy, jak to teče. Tady taky proudy, ale už se malinko přestává. Tady trošku mám nám i zmokla karimatka, ale dobrý. Mraven si po nám slezli, jo. Mně přijde, že se mi karimatka vyfukuje, ale... Ale ten dešť už to ustává, to nebude nic hroznýho.